Já vás všechny vítám na prezentaci mojí semestrální práce. Na výběr jsme měli dvě témata, a to buď dopravní prostředek nebo robota. Já si vybral dopravní prostředek, protože jsem na semestráci začal pracovat ještě před první přednáškou, kde se to nové téma robot vyhlašovalo. Jako svůj dopravní prostředek jsem si vybral metro, respektive výtah do metra. Bohužel jsem vyfocený, jak si můžete všimnout už přímo ve snímku, do kterého ten výtah vkládám. A jelikož se mi nechtělo se znovu fotit před fakultou, vyřešil jsem to zkrátka tak, že jsem se přehodil ze snímku do snímku. V jedné fotce jsem se vyretušoval, do druhé jsem se vložil. Celé jsem to pak pojal jako reklamní plakáty, ale jsem rád, že to nejsou opravdové plakáty, protože by nejspíš dopadly nějak takhle. Potom jsem udělal vektorovou část semestrálky, ke který já se nemám moc co dodat. Snad jenom to, že ten odlesk na podlaze v levém obrázku jsem vytvořil překlopením celého výtahu a přidáním gradientu. Přidej část je ale o to zajímavější. Nejdřív jsem podle reference vymodeloval medium polymodel, ze kterého jsem potom udělal high polymodel, abych dostal tyhle krásné oblí hrany, a zároveň low polymodel, ve kterém jsem se zbavil nepotřebných neboli pracovních hran a polygonů, které nikdy nebudou vidět. Čili polygony ze zadu a ze spodu jsem smazal. Jednak to má nepatrný vliv na výkon, ale hlavně jsem ušetřil spoustu místa v UV atlasu a mohl jsem tak dopřát extrém víc rozlišení. Low poly model jsem potom unwrapnul tak, abych schoval s nimi co možná nejlíp a unwrapnutý jsem ho s high poly modelem hodil do Substance Painteru, kde jsem si udělal textury. A tady jsou. Můžete vidět klasické textury jako Metallic, Emissive nebo právě normálovou mapu zapečenou z high poly modelu. A tohle je výsledek. Díky za pozornost.